Ahoj, já se jmenuji Matěj Novák. Před 3,5 rokama jsem se rozhodl odstěhovat se k oceánu a naučit se tam s tím trošku žít a díky tomu jsem mohl zlepšovat svůj surfing a došlo to k tomu, že jsem začal jezdit Big Wave Surfing. Takže doufám, že třeba vás to bude zajímat a že si s náma poslechnete tady povídání, které jsme natočili s klukama z Perspektivy. Tak začneme možná trošku netradičně, doufám, že mě neprokle hnutí surfařů. Co znamená tohle? Tady to je tešaka, to je pozdrav, který pochází z Havaje, nebo je to jako gesto, který pochází z Havaje. A je to takové jako takový zdravení surfařů. Ono je to dost spojené asi s tím, že v rámci 18. a 19. století se snažili misionáři vymítit surfing na Havaji, protože vlastně Havaj je kolíbka surfingu. A oni se ho snažili vymítit, takže tenhle pozdrav mohl být jako dost něco jako kulturního s nějakým podtextem, že se takhle mohli zdravit lidi, kteří se jako znali a věděli, že surfujou. Takže šaka, používá se to jako doteďka speciálně právě na Havaji, ale je to takový teď takový worldwide symbol. Mm-hmm. A ví to všichni surfaři, tuhle tu historii? Nemyslím si, že to vidíš všichni surfaři. A teď už to vím já. Teď už to víš ty a nejseš ty, takže je to takový zajímavý, ale tak prostě teď už budete všichni vědět. Já byl v únoru v Maroku a poprvé v životě jsem viděl oceán. Kdy ty jsi viděl poprvé oceán a vybavíš si ty první dojmy? Asi takový ten jako pravý oceán, v tom pravém slova smyslu, jsem viděl ve Francii poprvé. Předtím samozřejmě v Norsku. Tam je to krásný, protože tam jako zapadá sluníčko na západ, že jo? Koukáš na ten oceán a vidíš tam prostě jenom tu kouli obrovskou oranžovou, jak tam jako zapadá do toho modrého oceánu, jak to krásně osvícen. Takže je to něco jako zvláštní, to nekonečný. A pak hlavně, když koukáš na ty čísla, že to oceán je prostě pokryvá 70% země koule, tak zjistíš, že jako všude okolo nás víc vody než té pevniny. Vím, že když řeknu oceán je můj život, že to je prostě klišé, ale na druhou stranu zrovna v případě oceánu, kdy to je opravdu pro mnoho lidí, nejen lidí, domovem, tak se dal můj hashtag na Instagram. Hashtag ocean is my home. Jo, přesně. A čím dál jsem u oceánu, čím delší dobu jsem u oceánu, tak tím sleduju a snažím se víc k němu přistupovat jako nějaký entitě, ze který jsme třeba i vzešli. Protože jako říct, že oceán je můj život, je takový jako nic moc neříkající, ale my se jako suchozemci, no, měli bychom si uvědomit, že prostě ten oceán je hrozně důležitý element a že se v něm dělá jako neskutečné množství akcí, které nás ovlivňují i tady na souši. Ať je to prostě nějaká výroba kyslíku na nějakých rýfech, ať je to nějaký rybolov, který je prostě neodmyslitelně spatřený, jako, spojený s nějakým průmyslem. Tak furt tady ty věci tam jsou a my bychom si ho měli trošku vážit. A i když jsme tady z Čech a začínáme ho jenom jako objevovat, tak bychom měli trošku k němu přistupovat, řekl bych, nějak zodpovědnější, než jenom tak, že se tam jedeme bavit k němu. Si představ, že máš byt tady za rohem, přijdeš a máš tam bordel, máš tam prostě tuny, plastu. Jak vnímáš ty tenhle ten fenomén toho vlastně ničení oceánu? Odpadu, který končí tam. Já mám štěstí, že to severní Španělsko je poměrně čistý, že okolo sebe nemám žádný velikánský přístavy, takže tam ty dopady nejsou, ale byl jsem 4 měsíce na Bali a je tam jako hrozný binec a všude v těch oceánech prostě plavou PET flašky, plavou tam kanistry, plave tam bordel. Ale já si myslím, že je to jako, že bychom měli, není to problém čistě jenom oceánu. Byť prostě, jak jsem říkal, tvoří to prostě 70% povrchu země, takže je to velikánský prostor. A navíc je to prostor, který většinou my nevidíme. Že je to prostě někde tamhle naplavený a vlastně nás to nezajímá. Že to není před tím tvým bytem. Samozřejmě, že to nevidíš každý den, ale je to velký problém, ale myslím si, že ten problém se musíš řešit nějak komplexně, musíš to řešit jako z takového pohledu jako out of box thinking, že nemůžeš prostě se zaměřit, jasně vyčistíme oceán, protože to vlastně není řešení toho problému. Jako je super začínat jako od spoda, každý sám od sebe, aby každý surfař, když jde ze session nebo z pláže, tak aby si odnes třeba 3 plasty nebo 3 věci, které tam jsou a nemají tam co dělat a vyhodili. A co říkáš na tyhle ty iniciativy? To není jenom o vás, o surfařích, ale je třeba iniciativa, když jdeš na pláž a vidíš tam nějaký odpad, tak prostě odnes 3 kusy plastu. Já si myslím, že jako potřebuješ jako
potřebuješ jako jednat jako lokálně v rámci jako ze spoda vlastně z té báze, jako z těch lidí, kteří tam jsou jako každý den na té pláži. To je jako super a určitě to jako tomu pomůže, ale zároveň musíš tady ty věci řešit z nějakého makra. Že jenom to mikro to nezachrání, protože vlastně největší produkce tady toho bordelu a tady toho odpadu nejsou ty surfaři, kteří prostě si tam jdou zasurfovat a je jich tam, já nevím, 20, dejme tomu na jednu pláž, ale je to jako ty odpady a tadyhle ty věci jsou úplně z jiné sféry a jako z té báze to jako neodstraníš, takže já si myslím, že tadyhle to si bude muset nějakým způsobem propojit a je to do jistý míry si myslím, že je to jako i poslání těch lidí, kteří jsou třeba známí jenom díky tomu oceánu nebo jsou známí díky, já nevím, tomu, že prostě natáčejí videa někam. A ty osobně se nějak iniciuješ v tomhle směru nebo? My většinou sbíráme nějaký odpadky a snažíme se k tomu vychovávat lidi, kteří ke mně přijdou na nějaký surfový kempy nebo který učím třeba surfovat, protože je to hrozně důležitý, plus spolupracujeme se skupinou jakoby Ocean Cleaning, což je jako instagramový projekt, že se skrz ten Instagram snaží nějakým způsobem trošku rozproudit za prvý tady tu debatu a snaží se jako přes tady ty chlubítkový média jako dát dohromady nějakou skupinu lidí, který jako fungují. Takže to je třeba two minutes beach clean. Jo, a je to prostě, je to hrozně složitý, ale když si tam každý po sobě trošku uklidíme, tak to tam jednak bude vypadat líp a bude mít lepší pocit, myslím, že. Pak je druhá věc, já mám zkušenosti z Filipín, kde bohužel většinu toho odpadu tam produkují právě místní lidé, kteří často řeší existenční problémy a jsou navyklí tam příklad chodit si třeba pro vodu s vědrem, ale teď tu studnu zabere nějaký prostě podnikatel a prodává to v plastových láhvích. Takže kde je ta chyba? Jako je to v nich, anebo je to i v nás, tí globalizaci vlastně, že my jsme přinesli do té země ty produkty, kterým oni to moří pak. Je? Já jsem tady na to narážel vlastně celý 4 měsíce na Bali, když jsem tam byl. A já si myslím, že to je taková jako terciální kolonizace tady těch jako v úzovkách rozvojových zemí. A je to prostě to, že tam se žil nějaký tradiční život. Ty lidi byli zvyklí to, že si dávali rejži do banánových listů, že pili prostě z nějakých kelímků nebo z nějakých nádob, třeba dejme tomu pálenejch. A před 50-60 rokama tam jako přišel bílej člověk a řekl jim, tady to je plast, tady to je hliník. Ale neřekl jim, že když to vyhodí stejně jako ten banánový list, tak ono se to nerozloží. A to si myslím, že je jako největší shift toho, že oni vlastně nemají to povědomí, co dostali do ruky. Oni neví, že to funguje jinak, že vlastně existují nějaký jiný materiály. Jo, oni prostě byli zvyklí, že jejich dědeček, jejich táta, jejich segra, jejich babička to prostě vždycky vzali ten banánový list, vyhodili to a on za týden prostě zetlel někde vedle té chajdy. Ale když tam prostě vyhodíš brčko, když tam vyhodíš igelitový pytlík, igelitovou flašku, tak to je nějaká věc, která samozřejmě ty víš, protože jsi v tom byl vychovaný, že se to nerozloží a že bys to měl dát do kontejneru, že bys to měl recyklovat. To je další věc, nefunguje tam svoz odpadů tak jako tady v Evropě. Ne, je to těžší, přesně tak, je to jako složitý, ale na druhou stranu si myslím, že kdyby se tam jako v úzovkách ta bílá ruka nedostala, tak tady ty problémy třeba nejsou tak široký. Jo? Jako ty věci, oni si tam ve finále ty plasty ani nedělají, oni je tam prostě dovážejí z Číny. A tam jsou jako fakt paradoxní věci, že se zabalíš jako 100 ml jako balíček jako pití a dostaneš tomu brčko a máš tam jako plastový obal na to. A ty lidi prostě jsou zvyklí jako to vzít a vyhodit, protože tak to pro ně je přirozený. A jako si myslím na nás, a speciálně jako na lidech, kteří tam chtějí rozvíjet nějaký turismus, aby k tomu právě přistupovali zodpovědně. A učili ty lidi, jako naštěstí jsem potkal Petra Koreu, který tam třeba má greenbooks.org a učí vlastně skrze nějaký knížky ty malé děti, jak se vlastně chovat k té přírodě a jak ji zachovávat. Protože já si myslím, že tady v tom je nejdůležitější to vzdělání. A třeba já to vidím hodně i u lidí z Čech, že my jak k tomu oceánu máme poměrně daleko a nežijeme u něj každý den a
je to pro nás úplně cizí věc, tak my se tam u něj moc neumíme chovat. My se tam jako chováme, prostě když jsme přijeli třeba na party. A je to jasný, protože jako na jednu stranu je to omluvitelný tím, že my tam nejsme, ale na druhou stranu, když my někam chceme jít a chceme se tam jako bavit nějakým způsobem, tak se musíme chovat podle nějakých pravidel, které tam jsou jako stanovený, aby je trošku ohleduplný. Založil jsi, mluvil jsi o tom Španělsku, Wild House, tak kdybys to měl jakoby laický veřejnosti představit, ten projekt? Tak Wild House byl takový můj nápad, je to prostě barák, který máme ve Španělsku. Je to víceméně taková surfová základna, kde se snažím lidi naučit surfovat, to je takový jako primární cíl, ale zároveň se jim právě snažím předat i nějaký povědomí o tom, jak se u toho oceánu chovat a jak třeba je možné tomu pomoct a opravdu tenhle rok speciálně do budoucna se chci jako zaměřit na ty lidi, kteří jako surfování baví, užívají si to, ale třeba už byli na nějakém kempu, mají nějaký základ, ale jako neví kam dál. Takže to je forma nějakého ubytování s programem. Je to tak, hodně, jo, když to řekneš takhle, jo, dalo bys to tak říct. Jaký to je fenomén v globálu, jako, jak to je rozšířený? Jo, je to takový jako trend teďko, nebo od nějakých jako 80. let, když lidi začali vlastně objevovat nějaké nové destinace v rámci surfingu, tak se tadyhle jako surfové baráky začaly rodit. A je to teď docela populární, samozřejmě ono to má jako nějaký boom a asi to za chvíli přestane. Na druhou stranu přesně ty pláže jako nejsou nafukovací, takže je k tomu zase potřeba přistupovat zodpovědně tadyhle k tomu, aby si tam nějakým způsobem nenarušoval tu lokální komunitu těch surfařů. Takže jako je důležité tam být obezřetný a ty věci dělat všechny jako zodpovědně. Mně se líbí to, že vy to děláte od píky, vy se staráte prostě o všechno tam, což je moc pěkný v kontextu právě toho, že třeba na Bali jsou domy, které fungují na bázi nějakého vykořisťování prostě minimálních platů pro místní pracovní sílu. Ale vy to děláte všechno jako sami. Já jsem na poslední 4 roky neuklízel tolik záchodů, že kdybych už do konce života neuklízel žádný, tak mám musím předtím. Bavilo tě to v něčem? Je tam možnost najít něco poetického třeba? Ale jako to poetický pro mě je v tom, že já můžu být u toho oceánu. A že prostě vždycky, když jsem na té session a vždycky jsem v té vodě a jedno, jestli se potápím, spearfishu nebo surfu velký vlny, tak vlastně se jako uvědomím, proč to dělám, jako, že je super, že tady můžu bejt. A jako úplně největší satisfakce pro mě na tom je, když tam ty lidi jsou se mnou, předáváš jim něco a je to baví a jim prostě svítí ty oči a vidí, že se to jako z toho něco odnášejí. Že to není jenom takový, jako, že přijedou na týden, dají si pár lekcí surfu, 6x se tam vykalej za ten týden a jdu naspátek domů, ale že si z toho vemu nějaký přesah. To je jako pro mě největší, největší jako gro a největší satisfakce. A ještě abychom se vrátili k tomu, k těm různým modelům, tak jasně, já tam dělám všechno sám. Za prvý, kdybych jako tam zaměstnával jako tolik lidí, tak bych tam asi být nemohl, musel bych být dotovaný, někým to nejsem. Ale je to právě o tom... Neplatí tě Soroš nebo... Ne, bohužel, já chtěl jsem už napsat, ale ne, no. Ani Bakala, ani Soroš, ani nikdo jiný. takže ne, ale... Ani nejsi členem nějakého holdingu nebo tak? Ne? Ani zednářů, ani holdingu. Možná to ještě všechno přijde, ale zatím takhle nabídky nemám. Ale je to zase o tom, že člověk musí jako přistupovat i tady k tomu biznesu. A mě jako mrzí, že spoustu lidí k tomu tak nepřistupuje, zvlášť na tom Bali nebo tady v těch jako rozvojových lokalitách, že k tomu nepřistupuje jako zodpovědně, protože, jak už jsem to zmínil, to je podle mě nějaká jako terciální kolonizace toho, že prostě tam přijde jako zase nějaký, budu to jako generalizovat, bílej člověk, který má nějaký kapitál, může si tam pronajmout na 100 let pozemek, tak si ho pronajme a prostě za úplný zlomek, dejme tomu za třeba 1000 na měsíc, mu tam bude nějaký lokální balec se o to starat a bude mu tam prostě uklízet. A ten jako bílej člověk, když to takhle řeknu, tak se bude pak starat jako, dejme tomu, nějaký marketing a rozjet to. A samozřejmě je to prostě taková ta ruka kapitalismu. A tady jako nechci být jako úplný levičák nějaký, ale asi není jako nic tajného, že jako ty nůžky mezi bohatým a chudým se rozevírají a díky tady těm věcem se rozevírají ještě daleko rychlejš a daleko víc. A já si myslím, že když už někde se snažíme žít, takže bychom
ono jako obecně to dřív bylo i u těch bordových sportů, že vlastně ty firmy podporovaly, já si to pamatuju od roku třeba okolo roku 2000-2002, že ty firmy, které dělali bordové sporty, tak podporovaly ty jezdce. Ale postupem času se vlastně do toho dostala ta ruka jako taková ta jako marketingová a to co nejvíc z toho vytěžit a co nejméně do toho zpátky vložit. A myslím si, že je to špatně, že bychom jako tady a je to jako obecně platné. Myslím, že to jako může být u všeho, že ty firmy by na jednu stranu a i ty lidi by měli na jednu stranu děkovat nějakým způsobem tomu, že to můžou dělat a že to tak je a především se snažit o to, aby to bylo nějak udržitelný. Ty jsi mi hodně nahrál teď, protože v těchto dnech vychází v kinech film, který do této filozofie, jakou si popsal, nezapadá. Je to prostě ukázka té krásy toho sportu. V pátek promítáme No Wave Back, film, který sleduje, myslím, hrozně egoisticky, moji cestu na naježdění Big Waveu, což je... Ty jsi jediný Čech, který to zdolal, je to tak, Big Wave? Asi v tomhle pravém slova smyslu, jo. Jako určitě kluci jezdí jako velký vlny, ale ten Big Wave je prostě něčím specifický, musíš na to mít jako specifický vybavení a ty vlny už mají nějaký důsledky, no, když se to pak stane nějaký průšvih. To mě zajímá, máš furt respekt? Jo, to je jako... To je potřeba asi. Nesmíš mít strach, ale musíš mít jako respekt a respekt prostě vůči tomu oceánu nesmíš ztratit nikdy a podle mě sedíme tady jako vlastně mezi plachetnicema a myslím, že spousta lidí, kteří tady se někdy plavilo nebo kdo jako dostal trošku slušný vipeout, kde ho to trošku umilo, tak by ten respekt měl mít a jakmile přijdeš o ten respekt tomu oceánu a k té síle, tak si jako zahráváš a chodíš jako až za hranu, bych řekl. Jeden z těch filmů už minulých, který proběhly éterem, byl Choose Your Wave. Mě hned naskočilo Choose Your Life z Trainspottingu. Je to tak, jako když si člověk vybere tu vlnu? Vybere si i život? Vybere si i to future? Choose Your Future? Já si myslím, že to byl přesně Martinův záměr. Že chtěl v tom filmu ukázat ty lidi, kteří si prostě vybrali tu cestu, že se odstěhujou se k tomu oceánu a zanechají tady vlastně v Čechách většinu toho, co tady měli. A někdy to opouštění je hrozně těžký. A přijdeš do nějaký země, kde tě vlastně nikdo nezná, seš pro ně úplný stranger, ještě seš nějaký východňák, že jo. Jako většina z těch lidí si pamatuje, jako, že Čechoslováky, ale že by věděli, jako, že Česko jako fakt málo lidí ví, že třeba byli v Praze, ale... Takže seš pro ně jako imigrant, no. Normální prostě migroš a musíš ty lidi nějakým způsobem přesvědčit o tom, že seš dobrý člověk a že nejseš prostě někdo, kdo jim tam chce ublížit. Takže myslím, že tady to Martin tím filmem sledoval a že to je o tom, no, že když si jako vybereš něco, co miluješ, tak je hrozně důležitý a pokračovat, najít tu motivaci a i když se třeba nebude někdy dařit, tak prostě si fňuknout, ale nerozbrečet se a jít si prostě zatím dál. A když já věřím furt v to, že když člověk dělá jako dobrý věci a má tam dobrou víru, tak se mu prostě podaří. Mně se líbí vůbec ten fenomén wave jako vlny. Máš rádiový vlny, máš zvukový vlny, máš vlny v oceánu. Já mám jsem si vzal tematicky tričko vlny. Z filozofické roviny, zkus to nějak. Já mám ještě jednu rovinu, já mám hrozně rád astrofyziku a fyziku. A vlnění je vlastně úžasný fenomén i tam. No jasně. Takže je to krásný, že mně se úplně na tom surfingu nejvíc líbí, když to jako spojíme do nějaké jako filozofické roviny, jestli tak můžu říct, nebo do té poetické. Jo. Že vlastně ty vlny vznikají, kdybych tady měl jako simulovat někde, tak vznikají třeba na druhé straně tady Vltavy. A tam se prostě udělá nějaká bouřka a ty vlny jdou přes celou tu Vltavu, přes celý ten oceán, 5000, 4000 kilometrů, jdou až k tobě. A vlastně ta příroda tě dovolí to, aby si sjel třeba posledních 100 metrů té vlny, kdy se zlomí. Takže ten život vlny je úplně nádherný a ty si s ním můžeš vychutnat ten konec. To je prostě to nejhezčí jako pro mě na surfingu, tady to. Vlna se rodí v nějaký bouři nad oceánem někde daleko od pobřeží. Nebo pohybem desek, že jo? Ne, no, to jsou jakoby jiný vlny, ale to jsou ty vlny, které moc často nechceš, no. Ale vzniká nějakým low pressure systémem, nějakou tlakovou níží, nějakou okluzní frontou, kde se prostě nad oceánem udělá bouře a začne tlačit vlastně do toho oceánu a ten se rozpumpuje, jako když hodíš, kdyby si měl kamen přivázaný na nějakým provázku a takhle ho tady máčel do vody. A v tom je jako zajímavý, když už teda jsme v této jako filozoficko-poetické rovině, i téma jako butterfly efektu, že někde se ti prostě ten kámen vymáhá
vymáchá, někdy tak, ti to přijde. Já jsem o tom taky přemýšlel. Že si jdeš vlnu tvýho života. Třeba. Já jsem hodně o tom přemýšlel, když jsem si říkal, jako, kde je ten rozdíl, nebo co je, a přesně jsem se dostal k tomu butterfly efektu. Kde je jako ta hranice toho, že prostě si dáš někde wipeout a dáš to ven z něj, což je vlastně to, že tě ta vlna jako veme a vymáchá tě, anebo kde je jako ta hranice toho, že si dáš ten wipeout a už z něj jako nevyplave živej. Mm-hmm. A je to hrozně mě to jako zajímá. Někdy jde třeba v decimetr toho, jak ta bouře byla. Přesně, no, jak to bylo, jak dlouho to trvalo. No. Tam je takový vtipný, tam je LSD, Long Strength and Duration, to se vypočítává z toho ty vlny. Mm-hmm. Na závěr se ještě zeptám, co konkrétně ti surfování dalo, protože já jsem viděl v jednom rozhovoru, kde mluvíš o jisté perspektivě. My si hodně hrajeme s perspektivou, což je vidět i v našem názvu, tak jakou perspektivu dá oceán, protože perspektiv je miliony, tak jakou perspektivu dává ten oceán? Už jenom tím, že se okolo něj pohybuješ, tak vlastně začneš vnímat ten život a tu přírodu z jiné perspektivy, protože najednou jsi někde, kde jsi mimo svoji komfortní zónu. Protože my jako jsme suchozemci, nejsme moc zvyklí na pobyt v oceánu, takže už jenom tady to ti dá jinou perspektivu toho, že ty tam vlastně musíš něco dělat, že musíš nějak přežít. A samozřejmě, když sedíš pak vzadu a koukáš se na ty vlny, užíváš si ty okamžiky, tak ti to dá rozhodně jinou perspektivu na ten život, že vlastně zapomínáš ty věci, co jsi nechal na tom pobřeží. Já když jdu do vody, tak vlastně nechávám ty problémy, snažím se nechat tam, abych mohl být přítomný v tom okamžiku na té vodě a abych si mohl každou tu vlnu užít, abych tam do toho dal to maximum. Což je jako ta perspektiva, která si myslím, že se spoustu lidem teď ztrácí. I mně je to hrozně důležité, si myslím, si uvědomit, že člověk tady, aby žil v tom okamžiku a ne, aby za sebou tahal nějakou jako minulost anebo se zbytečně moc trchval o budoucnost. Takže tady tu perspektivu si myslím, že mi dal a to je hrozně důležitý, minimálně pro mě. Y eso es muy peligroso. Fíjate, todos los que tienen solamente vest dentro del traje.